Kapsíkov Televize Barrandov uvádí Puppy in my pocket. Kapsíkov překvapí vás a radost vám udělá. Kapsíkov překvapí vás, vidíš všude jen samý přítel, ti pomocnou ruku dá. Tak se s ním jen báječně směj, ať nálada je výborná. Štěňátko po tvém boku každý den, to zpráší životku. Splní ti každé přání rozkošné, tak praň ho stůj, co Zvířátko léčí. První část. Už je čas na ranní rozcvičku. Poslyš, poslouchej, myslím tebe. Rychle, vezmi klíče. Tak na co čekáš, můžeme utéct. Ne, on je moc silný, je moc zlý. Jejich strach je mnohem silnější než touha po svobodě. Jak se dnes daří nejvzácnějšímu kousku? Seš si jistá? Doufám, že se nepleteš. Tvá sestra Amy je tam v zajetí. To není dobré. Myslela jsem, že ti na ní nezáleží. Mně jde o Flo. Když ví, kde Amy hledat, bude ji chtít osvobodit. Už tě poznávám, Imo. Musím zabránit, aby Amy zachránila. Ale jak? Obě jsou teď ve velkém městě. Máš pravdu. Je jediný způsob, jak nenarušit mé plány. Až Flo dorazí do kapesního království, nenechám ji odejít, na to vem jet. Počkej. Potřebuji srdce, abych ti rozuměla. Vím, kde drží Amy. Viděl jsem to. Kde, Spote? Řekni to. Kde? V domělovce zvířátek. Sledoval jsem ho. Znám jeho adresu. Co budeme dělat? Jsi úžasný, Spote. Už se stmívá, ale ráno, až mě táta odveze do školy, počkám, až odjede a místo školy půjdeme do domu toho lovce. Hele, jeden za všechny a všichni za jednoho. Spolu to jistě dokážeme. Můžeme jít? Co pak nesnídáš? Ano, já zapomněla. Ty nebudeš jíst? Najím se cestou do školy. Chci tam dnes být o něco dřív. Ale dneska nejdeš do školy. Prosím? Flo, neříkej mi, že jsi na to zapomněla. Dnes jdeš na prohlídku k doktorovi. Nesmím zameškat. Škola je důležitá. Stejně jako zdraví. Pořád někde běháš, proto je důležité jít na kontrolu. Cítím se dobře, tati. Tak prýma, aspoň ti doktor nic nepředepíše. Jdu se oholit a vyrazíme. Máme spoustu času. Je mi líto, úplně jsem na to zapomněla. Ale nebojte se, hned po návštěvě doktora se za lovcem vydáme. Vezmi si tohle, aby to doktorovi nebylo podezřelé. Zázrak musí počkat venku. Jasné, zázraku, hned jsme zpátky. Doufejme, že to půjde rychle, z lékařských prohlídek jsem nervózní. Mami, prosím tě, neměj strach. Jak bych mohla být klidná, a má dcera je nemocná. Já nejsem nemocná, mami, opravdu ne. No,
Vidíš, jsi nachlazená? No tak, bylo to jen kýchnutí mami. Jsi bílá jako stěna. Pojď dál, pan doktor už čeká. Předtím bych s panem doktorem chtěla mluvit o samotě, abych mu řekla o její chorobě. Dobře, jak si přejete. Ahoj. Promiň, Flo, musím to vzít. Hned jsem zpátky. Ano, co pro vás mohu udělat? Když jsem byla malá, byla jsem nemocná. A od té doby se máma bojí, že zas onemocním. To ale znamená, že tě mám moc ráda, že ano? Já vím, ale vůbec nic mi nedovolí. Chci jí dokázat, že nemusím mít strach, že jsem v pořádku, jenže nevím jak. Někdy je to ubíjející. Proč to trvá tak dlouho? Snad prohlídka dopadne dobře a doktor mé paničce neubližuje. Světlo přátelství! Aha! Vydrž, Amy, brzy jsme u tebe. Dopadlo všechno dobře? Obávám se, že máme problém. Jsi nemocná? Ne, o to nejde. Já jsem v pořádku. Musíme do Kapsíkova přivést na svět zvířátko. Cítím, že princezna by chtěla, abychom šli. Znám jí dobře a vím, že máš pravdu. Jak to uděláme? Za Amy zajdeme, jakmile se vrátíme z Kapsíkova. Ano. Mé štěňátko a já navždy spolu, nic jiného si nepřeji. Má panička a já navždy spolu, nic jiného si nepřeji. Najdeme pro Beatrice správné zvířátko a hned potom půjdeme tam, kde drží princeznu v zajetí. Musíš být opatrná. Neboj se, já svou paničku vždycky ochráním. Tak pojďme na to, čím dřív najdeme to zvířátko, tím dřív se můžeš vrátit a osvobodit princeznu. Beatrice je přátelská, trochu stydlivá, seznámili jsme se u doktora. Když byla malá, byla moc nemocná. A co ještě víš? Že má přehnaně starostlivou mámu, která nevidí, že je docela zdravá. Už to bude! Stetoskop? Jak s tím může souviset? Není to nástroj, který používá doktor? U nás je jediné zvíře, které ho má. Myslíš doktorku Mrkvičku? Je to Mrkvička. Máme veliké štěstí. Proč? Teď, když Flo ví, kde hledat Amy, je nejdůležitější zdržet ji tady co nejdéle a nepustit ji za Amy. Jsi tak chytrá, Imo. Mám v hlavě geniální plán. Povídej. Pojďte se mnou. Líbí se vám moje zahrádka? Dejte si na co máte chuť. Děkujeme za pozvání. Ale já teď nemám hlad. Ani já ne. Kam odcházíte? Řekla jsem vám jeste. To není pozvání, to je rozkaz. Nemám čas vysvětlovat detaily svého plánu. Důležité je, abyste jedli. Dlouho jsem pěstovala tohle. Podle mě to vypadá jak z popelnice. Výborné jídlo. Aha. Tak jeste, no tak. Ty první, máš přednost. Díky, už jsem snídal. Tak dělejte. A co na to zvířátka z Kapsíkova? Dokázala se vyrovnat s tím, že Amy unesli? Musíme pracovat ve skupinách. Dva z nás vždy musí zůstat na hradě a utěšovat ty, kteří tam přijdou. Oh, ano, jistě. Musíš pochopit, že princezna byla pro všechny velkým vzorem. A jsme tady. Mám počkat venku? Ale proč to říkáš, Chiro? Snad se nebojíš jít do ordinace za doktorkou? Nebojím, jen se tam necítím, to je vše. No tak jo, půjdu také. Pusťte nás, my kuři, moc nemocné. Ale mě je dobře. O tom rozhodne lékař. Je to jen nachlazení, odpočívejte a za pár dní zas budete v pořádku, žádný strach. Díky bohu, mý tucpaný nos je pro stopaře utrpení. Ještě jednou děkuju. Doktorko?
je doktorka Mrkvička. Co se děje? Je nemocný, už má zase chřipku, paní doktorko. Ale mě je úplně dobře, mami. Ale připadáš mi tak slabhoučký. Podíváme se. Otevři zobáček. Aha, nezdá se mi, že má chřipku. Já to říkal, mami. Ale vždyť sotva stojí na nohou, doktorko, věřte mi. Jestli vytáhne jehlu, tak já padám. Pokud jsi tak slabý, tak určitě nemůžeš povyskočit. Vidíte? Je v pořádku. Mít starost je správné, ale nesmí se to přehánět. Stačí jen občas. Mockrát děkuji. Tak pojď, maličky. Je moc dobrá. Dobré ráno. Moc ráda vás poznávám. Jak vám mohu pomoci? Nám ne, ale holčičce z velkého města. Potřebuje kamarádku, jako jste vy. To je úžasné, děkuji. Vždycky jsem toužila mít paničku. S ordinací si nedělejte starosti. Někdo vás přijde nahradit. Výborně. A vzhledem k tomu, že zde nemám žádné pacienty, mohu jít hned. Skvělé, spěcháme, abychom se vrátili. Guli, jsem nemocný, nedá se to vydržet. Paničko, dej pozor, může to být další lest. Vyplázněte jazyk. Vidím, že je vám skutečně zle. Lehněte si tamhle, prosím. Nemůžu. Je mi to moc líto, ale nemohu je tady nechat. I když jsou to raubíři, je to má povinnost. V kapesním království má každé zvíře právo na ošetření. Já vím, že je to jedna z vašich léček. A já zas vím, že těm dvěma je zle. To nevypadá dobře. Čím déle tu zůstaneme, tím víc princezna Emmy riskuje. A nemůžeme Mrkvičku nutit. To se to pěkně zamotalo. Nějaké řešení najít musíme. Ano, ale jaké? Nemohlo to dopadnout lépe. Jde to přesně podle mého plánu. Znění. Jitka Ješková, Zbyšek Pantůček, Jana Mařasová, Pavel Tesař, Libor Terš, Eva Spoustová, Jan Bydlas, Ivana Korolová, Pavel Šrom, Eliška Nezvalová. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková, dialogy Monika Kobrová, zvuk Jindřich Kravařík, překlad Iveta Kristek-Pavlovičová, texty písní Zbyšek Pantůček, režie Kateřina Šustrová. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio AS. Tak to mě